Dobrý den, vítejte na přednášce k Beepelu. Je to poslední přednáška na ty V3C webové služby. Po tomhle tomu už bude následovat svět restovských a jiných webových služeb. A jedná se teda o poslední z těch VS, je to rozšíření těch klasických V3C webových služeb, po kterém se budeme bavit. Takže co už známe, tak jsou ty technologie SOAP pro přenos zpráv mezi webovými službami, známe WSDL pro popis vlastně interfejsu té webové služby, který je potom strojově zpracovatelný, třeba v klientově typu SOAP UI, nebo můžeme i z WSDLu generovat klienta v nějakém programovacím jazyce, jako třeba v Javě. No a posledně jsme se bavili o UDI, což je katalogizační služba, do které se ty služby můžou katalogy nebo registrovat, například při spuštění, nebo je tam někdo může vložit ručně a někdo jiný je tam může najít. Ten někdo jiný může být zase člověk anebo nějaká služba, která strojově přistupuje k těm katalogům. No a vlastně doteď jsme vždycky žili v tom, že máme nějaké dvě webové služby, ty, nebo klienta a server, ty se mezi sebou povídají. No a my teďka potřebujeme se ještě pobavit o něčem trošku složitějším a vracíme se vlastně úplně prvnímu úkolu ze cvičení, kde bylo vytvořit si nějaký svůj business proces. Typický business proces má několik aktorů a ty dělají nějaké akce a občas si ty akce mezi sebou vymění nějaké zprávy. No a ten proces má nějaký začátek, vstup a má nějaký konec, výstup. No a tím pádem se vlastně na ten business proces můžeme dívat taky jako na webovou službu. Akorát ta webová služba se může skládat z x dalších služeb, které vlastně využívá. A o tom bude ten dnešní přednáška, protože Beepel je vlastně nástroj, jak zajistit orchestraci webových služeb dohromady. Půjde teda o to, že máme existující služby, které dělají nějaké konkrétní funkcionality a my vytvoříme novou webovou službu, která bude jejich orchestrací. A použijeme k tomu právě Beepel. A Beepel je tedy jazyk, ve kterém se dá ta orchestrace zapsat. Dá se říct, jakým způsobem tečou ty zprávy, co se s nimi dělá. Mezi tím, než ta přijde zpráva od jedné webové služby, předtím, než se pošle nějaké jiné. A podobně. Důležité je, že existuje ještě jeden pojem, a to je choreografie ve webových službách, ale existuje proto taky jazyk pro popis té choreografie, ale je tady zásadní rozdíl. Zatímco ta orchestrace je z pohledu té nové webové služby a jasně říká, teďka přijmu zprávu tady, něco s ní udělám, pošlu někam jinam a zase počkám na další zprávu, zase s ní něco udělám, pošlu někam jinam a takhle. Tak ta choreografie jenom popisuje, které webové služby si povídají s kterými jinými webovými službami a není to z pohledu žádného konkrétního procesu a je to vlastně jenom takové uspořádání toho, jaké služby s kterými si povídají, nikoliv jak a co si mají poslat. O tom je ta orchestrace a Beepel. A Beepel je tedy standard z roku 2007, takže už docela starý, od organizace Oasis. No a vlastně je to XML-kový jazyk, ve kterém popíšete právě tu orchestraci. A typický Beepel script má dvě části. Ten samotný script v tom XML-ku, v tom novém jazyce, který si potom ukážeme. A pak je k tomu WSDL soubor, který popisuje takhle vzniklou službu. Protože nám vznikne vlastně nová webová služba, ta je zase popsaná WSDLem. A tenhle ten WSDL má jistá specifika, pokud popisuje právě službu vzniklou Beepelem. Jenom taková poznámka, Beepel používá WSDL 1.1, nikoli 2.0. To trošku souvisí s tím stářím té specifikace. No a budeme mít takovýhle příklad. Takže budeme mít službu, která přijímá nějaké objednávky a posílá aktory, když je ta objednávka vyřízena. Takže to je to, jak to bude vypadat zvenku. Ale co se bude dít uvnitř? Bude, že třeba ta služba nejdřív zkontroluje, že máte správné údaje kreditky, potom si nechá zaplatit. Druhým vstupem toho, že si nechá zaplatit, tak je, že spočítá,
kolik ta objednávka má stát. A každý ten krok je složený z jiné, nebo je implementován jinou webovou službou, která už existuje někde na webu. Takže ta naše nová služba, že přijmu objednávku a pošlu fakturu, tak to je složená z těch jiných už existujících služeb. Takže vytváříme novou službu orchestrací pomocí Beeple. A ten Beeple proces je popsán ve Vizdlu jako abstraktní webová služba, to znamená, že tam jsou zprávy, jsou tam, je tam port type a ten port type má operace, které využívají ty zprávy, ale není tam v době vlastně psaní toho, toho Beeple skriptu, tam není žádný konkrétní binding, konkrétní služba, konkrétní endpoint, kde by ta služba běžela, protože to se tam dodá až v případě, že ten Beeple proces někam nasadíme do nějakého softwaru, což bude potom příklad na zítřejší cvičení. No a teď teda to povídání rozdělím na dvě části. Ta první část se bude týkat toho, jak vypadá Beeple proces z hlediska Vizdlu. Tam jsem říkal, nebo zmiňoval, že budou nějaká specifika, takže si řekneme, co se vlastně bude měnit nebo přidávat do Vizdlu, aby jsme mohli popisovat tu Beeplovskou službu. A v druhé části si pak ukážem, jak vypadá ten samotný Beeple skript. Začneme s tím Vizdlem a mějme takovouhle jednoduchou službu. Bude teda to služba na zpracování objednávek. Ta bude mít teda svůj port type a operaci, že někdo zašle tu objednávku a dostane fakturu. To bude teda v budoucnu ten náš Beeple proces. Bude to orchestrace jiných služeb. A máme teda ten její abstraktní popis. A v tom popisu není nic, co bychom zatím neznali. Takže máme Vizdl, ten targetuje nějaký namespace a je v něm port type, který odpovídá tomu, má tu jednu operaci a odpovídá tomu, že teda nám někdo pošle objednávku, my vrátíme fakturu. No a tohle služba, kterou teda budeme implementovat pomocí Beeple, tak bude využívat jinou službu. Ta jiná služba je tady ta credit card service, která má jeden port type zase a má dvě operace. Jedna operace kontroluje, jestli kreditka je v pořádku, a druhá operace vlastně zajišťuje tu samotnou platbu. Takže takovýhle dvě operace a my tu službu s těma dvěma operacemi budeme použít z toho našeho nově vzniklého Beeple skriptu z té nové služby. Takže vedle máme tu službu tu nově tvořenou službu pomocí toho Beeple skriptu. No a aby si mohla povídat s tou jinou externí službou, tak tam musíme vytvořit operace, které budou přijímat ty zprávy, které nám zasílají ty externí služby. Protože té externí službě, že jo, pošlu zprávu, zkontroluj mi kreditku a ona mi pošle nějakou odpověď. Abych měl tu odpověď, jak přijmout v tom svém procesu, tak pro tu odpověď musím taky vytvořit operace příslušné. Takže v tom svém Beeple procesu budu mít port type na volání té externí služby a budu tam mít dvě operace. Jedna teda pošle zprávu na zkontrolování kreditky a dostane přijme zpátky zprávu na potvrzení a ta druhá operace pošle zase zprávu na zpracování té platby a zpátky přijme zprávu z potvrzení té platby. Takže takhle bude fungovat ta komunikace s tou externí službou. No a protože v tom Beeple skriptu budeme mít ten port type pro callback vlastně téhle z té externí služby a ten port type bude kompatibilní s tím port typem té externí služby, tak tam bude nová věc, která ve Vizdlu obyčejném nebyla a to bude partner link type. Což je vlastně popis vztahu toho jednoho a toho druhého port typu, že obsahují operace, které si spolu budou povídat. No, a ten partner link type má dva takový základní typy. Buď to má dva účastníky, právě pro případ, že mám ten svůj business proces a ten si povídá s externí webovou službou, tak to jsou ty dva účastníci. A nebo má jednoho účastníka pro případ, že je to vlastně ta funkcionalita, která je
zpřístupněna klientovi toho business procesu. Pak je tam jenom jeden účastník a to je právě ten proces. No a v každém tom partner link typu, ty dva účastníci má, když jsou tedy, no, ať je jeden nebo ať jsou dva, tak vždycky mají svoje role, které hrají v tom linku. A ta role je charakterizovaná právě tím, co v té výměně zpráv vlastně dělají. No a pojďme se teda podívat, jak to vypadá konkrétně ve Vizdlu. Takže když se podíváme na tu externí službu, tak její Vizdl vypadá takhle. Vidíme port type, které má dvě operace, každá ta operace má vstup a výstup. To není nic zvláštního, to jsme viděli už xkrát u nějakých jiných Vizdlů a opravdu nic nového tady není. Čili tohle je ta část port typeu popisující tu externí službu a nic nového tam není přidáno. Jenom si všimněme, že teda vstupem je tady ta zpráva s tou kreditkou, výstupem je potvrzení a potom vstupem je zpráva s tou platbou a výstupem je zase potvrzení. No, ty tam nejsou zatím, respektive to bude na té straně toho business procesu. Teďka popisujeme tu externí službu a díváme se na to, jak vypadá ta externí služba, kterou ten business proces bude chtít použít. A ta právě vypadá úplně obyčejně a žádná změna tam není v tom Vizdlu té externí služby. Všechno, co budeme potřebovat pro tu funkcionalitu, se děje v tom Vizdlu popisujícím ten business proces. No a tam to právě vypadá takhle. Máme ten business proces a tam přidáme nový port type, který bude mít dvě operace pro příjem těch zpráv z té externí služby. Takže my budeme mít nový port type, callback, a budeme tam mít dvě operace, jednu pro příjem toho potvrzení té externí služby a jednu pro příjem potvrzení té platby. Takže teďka ten business proces ví, že mu může přijít zpráva s odpovědí vlastně od těch externích služeb a má proto tady definovaný nový port type. No a k tomu port typu tam ještě bude mít ten partner link type, který řekne, že právě ten callbackový port type odpovídá tomu port typu té služby. Takže to bude vypadat takhle. Máme tady Vizdl toho business procesu a mimo to, co z Vizdlu už známe, tak do Vizdlu na různá místa lze vlastně přidávat jakoby kusy XML-ka podle různých jiných specifikací. My jsme to už viděli u těch ostatních VSL něco standardů, třeba VSL addressing, tak jsme mohli do Vizdlu přidat endpoint reference a podobně. A tady přidáme právě definici těch partner link typů. Pojmenujeme ten partner link type a řekneme, že budeme mít teda dvě role. Ta první je role tý credit card service, to je ta externí služba a tuhle tu roli zajišťuje ten port type, který je definován v tom Vizdlu té kreditní služby, té externí. Tam, že jo, každý port type má své URI nebo své IDčko, kvalifikované jméno, že jo, z hlediska XML-ka a tady to se na něj právě odkazuje. Takže říkáme, že ten partner link type má dvě role. Jedno je role té externí služby a ten odpovídající port type je port type té externí služby. Přímo to jeho IDčko z Vizdlu té externí služby. A ta druhá role je role klienta. Tu bude zastávat potom ten business proces, ale to tady ještě řečeno není. K tomu se dostaneme později. A ten port type je právě port type toho business procesu a je to ten callbackový port type. Takže takhle se ty dva port typy slinkují a ví se, že tam bude probíhat konverzace. Další typ toho partner link typu je ten mezi klientem a tím business procesem. Tam je jenom jedna role, protože tu roli zastává ten business proces a žádný jiný partner tam není. A tenhle ten partner link type se používá právě pro označení těch port typů, který komunikují rovnou s klientem toho business procesu. Tam je jenom ta jedna role. No a to je všechno, co je potřeba vlastně změnit ve Vizdlu toho business procesu, nebo tam přidat. Definice těch partner link typů. No a teďka se můžeme podívat na to, jak vypadá ten samotný proces v tom jazyce, který je nově definovaný Beeplem. A je to tedy XML-ko a to XML-ko bude mít nějaké identifikovatelné části. Jednak se tam instancují ty partner link typy a vznikají konkrétní partner linky. Potom tam je sekce
proměnných. Všechny proměnné, které v tom business procesu budeme používat, tak jsou definovány v té sekci proměnných. Uvidíme jak. No a pak tam mohou být tady fault handlery, tím se vyhneme nebo nebudeme se jimi zabývat v té dnešní přednášce. No a pak už tam je ta hlavní aktivita. To je to, co ten business proces vlastně má dělat. Tak, první co je tedy nastavit ty partner linky, ty instance těch partner link typů z toho vizlu. Takže tady řekneme, že tady máme partner link na tu službu těch kreditních karet a řekneme, který ten partner link type to je. My jsme si ho identifikovali v tom vizlu, takže tohle je to jeho IDčko. Řekneme, jakou roli z těch, co jsou v tom partner link typu definované, zastává tenhle ten konkrétní proces a řekneme, která ta role je ta partnerská, ta externí. Takže takhle vlastně řekneme, kterým směrem ten partner link type instancujeme vzhledem k tomu procesu. No a instancujeme i ty partner linky, které nejsou ke komunikaci s externí službou, ale jsou ke komunikaci s klientem, takže řekneme ano, máme tam ještě tenhle ten partner link na ten příjem té objednávky, je to tenhle ten typ a moje role je ta jediná role, co tam je a to je ta purchase order server role. A, takže takhle máme nastavené ty partner linky, víme, s kým bude ten business proces komunikovat. Další sekcí jsou ty proměnné. Kdykoliv budeme chtít předat třeba zprávu od jedné služby k druhé, nebo s tou zprávou něco udělat, nebo s nějakou hodnotou něco udělat, tak potřebujeme tu hodnotu mít v proměnné. Jinak to v tom business procesu moc fungovat nebude. No a ty proměnné mají vždycky jméno a nějaký typ. Ten typ je zásadní, protože těch typů jsou vlastně tři druhy. Jeden typ odkazuje na typ zprávy, tak jak je definovaná ve vizlu. Protože vizlu, že máme ty typy zpráv, máme schéma, pak máme zprávy, no a tohle to jsou právě ty zprávy. Takže tady se odkazujeme na už definované zprávy. No a potom ta proměna obsahuje celou tu zprávu. Ale zrovna tak, proměna může obsahovat jenom konkrétní element nebo konkrétní typ, který je definovaný fixem a schéma části toho vizlu. Takže proměna může mít zprávu, může mít element, nebo může mít typ v sobě. A to, co to bude, se právě určí při té definici těch proměnných. No a teďka zbývá říct, co tedy ten business proces má dělat. Definovat tu samotnou orchestraci. A k tomu slouží různé typy aktivit. Každá ta aktivita je krok toho business procesu. No a máme aktivity, které se týkají zasílání zpráv, například a příjmu zpráv taky, prostě všechno, co se děje se zprávami, takže příjmu zpráv od klienta, tak na to budu mít messaging aktivitu receive. Budu chtít odpovědět klientovi, na to budu mít messaging aktivitu reply, budu chtít zavolat nějakou externí službu, na to budu mít invoke. Takže takhle vlastně pracuju s těmi zprávami. No a potom budu potřebovat taky definovat nějaké sekvence akcí, které teda chci udělat. Například něco spočítat, něco zavolat, něco jiného zavolat a pořadí, ve kterém to budu chtít udělat. K tomu existují ty strukturované aktivity. No a potom taky, když se stane něco špatného, tak chci na to mít aktivitu, která na to zareaguje, případně nějaké kompenzační aktivity. Ale tuhle část zase přeskočíme. Kompenzace se týká toho, když nějaká část toho business procesu už proběhla a potom se stane nějaká chyba, ale já už jsem jakoby části toho procesu vykonal. Tak pak je potřeba v případě takové chyby dělat kompenzační operace, které vlastně zvrátí efekt těch už hotových operací, které se staly do té chyby. No a začneme postupně. Takže na začátku toho business procesu chceme přijmout zprávu od klienta, tak jako každá webová služba začíná tím, že se přijme zpráva od klienta. Možná ne úplně každá, ale taková typická serverová webová služba, ano. No a to je aktivita receive. Ta aktivita receive, každá ta aktivita má jméno a my tedy přijímáme zprávu z nějakého partner linku. Tenhle ten partner link, to je ten klientský, to znamená to, kde mám tu jednu roli a to je zpracování toho požadavku. No a říkám, která operace je vlastně tímhle s tím příjmem zasažena nebo nastartována. To je ta operace z vizlu, který popisuje ten můj business proces. A říkám, do které proměnné
se ta zpráva má uložit. To je ta proměna, která byla zadefinována v té předchozí sekci, která musí mít stejný typ zprávy jako ten, který je vstupní vlastně pro tu operaci. No a pak je tady ještě atribut create instance, který slouží k tomu, že pokud je nastavena yes, tak vlastně tohle značí začátek nové instance toho procesu. Instancí procesu se myslí jeden běh toho procesu. To znamená od toho, že přijmu zprávu a jdu ji vyřizovat, po všechno, co udělám, až po to, že vrátím odpověď, tak to je jedna instance toho procesu podle toho skriptu. Pokud chci přijímat nějakou zprávu v rámci procesu a netvořit tím novou instanci, tak tady by bylo no. No, dejme tomu, že ten proces teďka něco udělá, nemusí taky dělat nic moc, může vzít to, co přijal na vstupu a zase to vrátit, jako takový testovací proces, tak na konci toho procesu typicky bývá, že teda odpovím zpátky tomu klientovi. A to je aktivita reply. Takže já odpovím, zase nějak to pojmenuju, řeknu, že to je v rámci nějakého partnerlinku nějaká konkrétní operace a vlastně definuju ten její výstup, který posílám zpátky klientovi. No a říkám, v které proměnné je ta hodnota, ta zpráva, kterou chci zaslat zpět. V tom procesu jsem si tedy do téhle proměnné tu zprávu připravil tak, že je v té podobě, jak ji chci poslat zpátky. No a tím bych vlastně jednoduchý business proces, který jenom vlastně vrátí to, co mu někdo zašle, už mohl implementovat, protože by stačilo použít jednu proměnu, do které na začátku uložím to, co přijde a ze které pošlu to, co tam je zpátky. Ale samozřejmě to by nebyl příliš zajímavý případ, nicméně zase vyzkoušíme zítra. No a co je důležité, tak to receive a reply, tyhle dvě aktivity typicky bývají v páru. A pokud by tam těch párů bylo víc, to znamená, že bych si víckrát vyměnil ty zprávy, tak bych musel rozlišit ty jednotlivé páry receive a reply ještě pomocí dalšího atributu message exchange. Ale my si zatím stačíme s tím, že na začátku zprávu přijmu a na konci ji zase pošlu odpověď. Tak, další věc, kterou určitě budeme potřebovat, je tedy možnost zavolat nějakou externí webovou službu. A to je aktivita invoke. Zase má jméno, je to v rámci nějakého partnerlinku, nějaká operace, třeba tady kontrola té kreditní karty. No a řeknu, jaká proměna má tu zprávu, kterou chci poslat a do jaké proměny se má uložit to, co mi přijde jako odpověď. No a zařídí se zavolání té webové služby, příjem té odpovědi a uložení té odpovědi do té proměny. Takže to máme vlastně vyřízeno zasílání zpráv. A teď se podíváme na to, co se tedy s těmi proměnými dá dělat. Tak jednak se z jedné proměny do další proměny dá kopírovat, což je aktivita assign, kde se zkrátka pracuje s těmi proměnými. Má to několik variant, buď to opravdu jenom kopíru z jedné proměny do druhé, potom je to ta jednoduchá varianta, kde je akorát from a to, anebo zapojím xpath a trošku můžu jaksi z té první proměny vybrat to, co chci skopírovat do té druhé. Tady je důležité si zase uvědomit, že v té proměně typicky je buď to nějaký XML element, nebo celá XML zpráva, kterou jsem přijal, nebo nějak získal. A tím pádem, protože je to XML dokument, tak na něm můžu vyhodnocovat XPath dotazy a z těch získávat hodnoty pro jiné proměny. Můžete narazit i na to, že ten obsah té proměny chcete transformovat pomocí XSLT, proto tam jsou nějaké definované funkce, které můžete použít. Takže teď umíme přijmout zprávu, poslat zprávu, odpovědět na zprávu a umíme kopírovat hodnoty mezi proměnými a nějak je transformovat třeba pomocí XPathu. No a teď je potřeba tyhle jednotlivé aktivity nějak seskupit a říct, že mají běžet jedna po druhé, nebo třeba, že mají běžet paralelně. Pokud mají běžet jedna po druhé, čili v sekvenci, tak je tady aktivita sequence, kde vlastně pod tou aktivitou sequence ty další aktivity, které tam jsou, tak běží jedna po druhé. Když jedna skončí, začne druhá, když ta skončí, začne další a takhle sekvenčně se projde ten proces. No a máme tady jednoduchý proces, který něco přijme, něco někam skopíruje, zavolá nějakou externí službu, zase něco někam skopíruje a na konci vrátí zprávu klientovi. To může být ale neefektivní, zvlášť když těch externích služeb je víc a proto existuje aktivita flow, která ty aktivity, které jsou uvnitř, tak volá paralelně. Zná všechny tyhle aktivity, které tady jsou, ta sekvence a ty dva invoky, tak se spustí paralelně
No a čeká se, až doběhnou a pak se pokračuje dál. Při tom paralelním zpracování ale se nám může stát, že máme mezi těmi jednotlivými aktivitami nějaké závislosti. Že sice to chceme zpracovat paralelně, ale i tak by se nám hodilo, kdyby nejdřív doběhly některé kroky, než pustíme nějaké jiné kroky. A k tomu existuje synchronizační primitivum link, kde v tom flow můžeme linky, takzvané linky tedy zadefinovat. Zatím to není nic jiného než jméno, ten link. A my ty linky potom budeme používat pro propojení těch jednotlivých aktivit v tom flow. U každé aktivity v tom flow můžeme definovat source linky, což jsou linky, které musí být splněny, aby tato aktivita mohla začít pracovat. Zatím jsme si ty linky jenom pojmenovávali, ale teď vlastně budeme chtít, aby ten link s daným jménem byl splněn anebo nebyl splněn. A když nějaká aktivita si teda pomocí sources ukáže na nějaký link, tak právě zkoumá, jestli je splněn, a dokud není splněn, tak ta aktivita neběží. A těch source linků může být i víc. Je možné si definovat i nějakou složitější podmínku na to, co to znamená, že ten link je splněn. Například, že existuje nějaká proměnná C a tam musí být víc než 1000. To se hodí třeba do nějakých cyklů a podobně. No a může těch source linků být víc, takže ta aktivita může čekat na to, na víc vlastně těch vstupních linků. No a naopak, když aktivita chce říct, že vlastně targetuje nějaký link, tak to znamená, že když doběhne, tak ten link se nastaví na splněno. A ty aktivity, které na něj čekají, tak mohou začít běžet. Jo, prohodil jsem to. Je to tak, že ty source jsou ty, které nastavuje ta aktivita. Tak když ta aktivita doběhne, nastaví source na splněno a je možné říct ještě jenom pod nějakou podmínkou. A potom, když ta aktivita má čekat, tak čeká na ty pomocí toho target. Takže ty, co mají specifikovaný target, tak čekají. No a právě proto má smysl tady mít ten join condition, protože defaultně to funguje tak, že se čeká, až aspoň jeden z těch target linků je splněný, a jakmile aspoň jeden je splněný, tak ta aktivita začne běžet. Ale my můžeme právě chtít říct, že chceme čekat na to, až budou oba splněny, a to je ta join condition. A teprve, když ta je splněna, tak ty tam může začít běžet. Takže tady v tom případě čekáme, až oba tyhle ty linky jsou splněny. No a kromě sekvencí a flow, tak mohou být i podmíněné části procesu, které mohou a nemusí běžet. Takže klasicky if, máme condition, což je zase xpath výraz, a když je splněn, tak se volají ty aktivity, které jsou přímo za tou condition. Pak můžeme mít else if větve pro jiné condition a else větev pro případ, kdy ta condition splněná není, a žádná z těch else if. Takže v rámci toho business procesu je podpora pro if, a taky je tady podpora pro while. Takže tady máme zase condition, která se čekuje při každém běhu toho while cyklu. No a probíhá ten business proces s tím, že se počítá s tím, že někde se ta proměna, která se kontroluje v tom while cyklu, tak se inkrementuje, a tím pádem to neběží do nekonečna. No a while cyklus je cyklus, který při každém běhu nebo před každým během kontroluje tu podmínku, a když je splněná, tak proběhne, a když není splněná, tak se jde dál. Ten business proces může být ještě rozdělený na jednotlivé scopy. Scope se týká toho, že můžeme vytvářet lokální proměnné, lokální partner linky a mít nějakou část prostě ohraničenou vlastně do takové jakoby podskupiny. My to asi potřebovat nebudeme, ale je dobré vědět, že tam něco takové existuje. No a co ještě, když už jsme měli if a měli jsme while, tak existuje ještě for each, který se dá použít, a to jak v paralelní, tak sekvenční podobě. No a zase se identifikuje, co je ta proměna, která bude obsahovat nějaký čítač. Řekne se od kolika, no a potom se řekne, co je konečná hodnota toho čítače, a pak pro všechny hodnoty od toho startu až po tu final counter value se spustí ten proces pro každou z těch hodnot. No a teďka buď to může běžet sekvenčně, takže třeba když je to od jedné do 100,
tak běží prostě pro jedničku, dvojku, trojku a tak dále. A nebo může běžet paralelně a pak se pro všechny ty hodnoty spustí ty aktivity naraz, což může být zase efektivnější. No a potom BPL obsahuje nějaké pokročilejší funkce, jako právě řešení těch chyb, nebo třeba ty kompenzace, to znamená, když jsem zavolal X servis a na X plus první mi to spadlo, tak co musím těm předchozím X servisám poslat za zprávu, aby jsem zrušil ten efekt, že už jsem něco udělal. No a těch pokročilejších konstruktů je tam víc, ale nám budou stačit ty základní, které jsme si ukázali. No a to je všechno.